Takže čusto fréři, a já vás tady vítám u další části ARK Survival Evolved. Pane jo, už jsme se dostali vážně docela daleko. Už je to 31. část a musím říct, že jsem docela se sérií spokojený i s tím zájmem, který o ní projevujete. Takže díky všem lidem, fakt všem lidem, kteří kdy na některém z dílů dali like nebo komentář, moc si to vážím, je to strašná motivace dělat co nejčastěji tyhle ty videa, dělat jich prostě co nejvíc, i když teďka pár dní nebylo video, já vím, ale to má prostě svoje důvody. Když takhle nedělám video, tak já vám to rychle jenom chci vysvětlit. Prostě, jelikož YouTube není moje hlavní práce, tak samozřejmě musím chodit i do jiný práce. No a poslední měsíce se v té práci dělají 12, co znamená, že když mám třeba 3 dny práci, tak chodím jenom do práce, pak domů spát a pak zase do práce, což znamená, že nemám čas na osobní věci, nemám čas ani na YouTube, ani na natáčení, ani na streamování, ani na nic, bohužel. A ano, pokud se chcete ptát, jestli mě to sere, jo, sere mě to strašně. Vyměnil bych to hned, kdybych mohl, a brzo to měnit budu, protože se budu stěhovat, aspoň to plánuju, takže by snad měla být potom i lepší práce, víc volného času a tak dále. Takže to jsem vám jenom chtěl říct tak na úvod. A proč jdu tady vůbec k našemu Giganotosaurusovi, protože jste mu vymysleli úplně skvělý jméno, to, což mě ani nenapadlo, ale hodí se to do něj úplně strašně moc. Takže všem děkuju, kdo to napsali, napsalo to víc lidí, takže panové, já ani nevím, jak se píše Godzilla. Godzilla? Dvě L? Doufám, ty vado. Já nevím, fakt nevím. Že by Godzilla s jedním L? Godzilla? Ne, snad dvě L. Doufám. Když ne, tak to opravím, nebojte, ale Godzilla jsem neviděl hodně novou. A čau brácho, čau Godzilla. Nebojte, už si na něj hodně brzo uděláme sedlo, protože jak dlouho nebyl teďka žádný díl, tak jsem aspoň se snažil trošičku levelovat sebe a moje dinosaury, takže nedostal jsem se na všechny samozřejmě, dostal jsem se trošičku na žebáka, ten už je level 18, dostal jsem se na Vlk byl už level, wait, dal si level? Dal si level, tak je level 50 teďka, výborně, takže já mu přidám do útoku, šup. Level 50, oh, král vlků už trošičku roste, jak jste na tom vyhoši, dobrý, vy jste level nedali a jeden z největších obrovských tanků je Černý drápek. Černý drápek je level 105. Jo, lidi, koukejte na ten život, jo, a koukejte na ten útok, 305,5%, o můj bože, ježíš, ten tady má zkaženýho masa z tohohle bude hafo narkotik, z toho bude tolik narkotik, to si musím vzít, to si prostě musím vzít, lidi, to tady nemůžu nechat. Přidal jsem si, já sám jsem dal 530 zkaženýho masa. What? Ok, já sám jsem dal hodně levelů a brzo budeme moc konečně udělat to blbé sedlo na toho Giganotosauruse, na což se moc těším upřímně, ale bude to trvat. Tyhle ty levely jsou fakt už těžký na udělání, takže bohužel nedá se nic dělat, bude to ještě chvilku trvat, ale přidal jsem si do váhy, abych toho víc utáhnul a tak dále. No a jo, jsem teďka docela spokojený s mojí postavou a i s mýma dinosaurama. Nejspíš se teďka ptáte, kde je Drago, jak se mají tady kluci venku, takže Mamut taky dal level. Wow, wow, wow. Pachy. Vidíte? Oni mají prostě, mně osobně se zdá, že vývojáři udělali něco s barevnou paletou dinosaurů, protože, no, prostě jsou jinak barevný poslední dobou. Možná to jsem jenom já, možná fakt jako jsem to jenom já, ale já si myslím, že jsou jinak barevný. Takže na Mamuta se dostalo taky. Ten dostal šílený boost. Takže tady je taky velký level. A pak ne tak šílený boost, ale Drago taky level 61. Je teďka rychlej, má docela silný útok a je to rozhodně společník do boje. Takže ho mám takhle už před branou, protože si myslím, že už víceméně tak nějak je schopný určitě něco zabít. Což je dobře, což je šíleně moc dobře. Takže já si nejsem jistý, jestli já chci teďka pro dřevo vytěžit, anebo jestli chci něco jít ochočit. Vidíte, ten je taky takovej hnědej, ale přitom zároveň albíno dole. To jsou taky zvláštní barvy, to prostě, to jsem dřív předtím neviděl. A toto nemám namodovaný nebo něco, prostě what? Asi jsem jenom divnej, ožralej a nevšímavej. Nejsem si tím úplně jistý. Au, vzpomněl jsem si, co jsem chtěl udělat.
trošičku jsem se nachystal na další pokrok, co se týče boje s bossem. Nejen, že jsem vyleveloval zatím dinosaury a moje kamarády. Oh, ty jsi dal Harry taky level, paráda. Takže to mi dám do života určitě, protože potřebuješ víc života trošičku. Tak, do Harryho jsem dal ty, vlastně, když se to tak vezme, tak trofeje z dinosaurů. No a budeme potřebovat ještě artefakty na vyvolání bose, ale rozhodl jsem se, že vlastně tam půjdu teďka hodit to, co máme, aby jsme to třeba nestratili, nebo jsme prostě nemuseli potom sebou táhnout tolik. No a mrknem se rovnou, co ještě v tom po mně bude chtít, já si potom vygooglím, jak získat určitý artefakty, no a potom je začneme spolu schánět. Jakmile je seženem, tak vyvoláme našeho prvního bose. Myslím si, že Drápek a ostatní dinosauři by si už mohli tak nějak poradit s tím bosem, plus já samozřejmě, protože už nejsem úplně low level. Budeme doufat, že se to nějakým způsobem teda povede a že to bude dobrý. No a jo, já musím říct, že se nemůžu už dočkat na to, až uvidím prvního bose. Je to fakt něco, na co se strašně moc těším. A tamhle je jeden z těchhle lítajících ptáků, který chci už hodně dlouho ochočit. Fakt tyhle ty seagally, kvazdly, nebo jak se jmenujou, ty chci ochočit už hodně dlouho. My jsou taky velký a pokud se nepletu, tak na nich můžu mít snad i platformu, myslím. Ale když se na to kouknete takhle z vrchu, koukněte, jo. Počkej, já teďka trochu bokem musím jít. Koukejte se na to tady z toho, na prdele, ne zase tady z toho úhlu. Tady z toho úhlu. Vidíte, jak to vypadá? Vidíte, to vypadá prostě jak oškubaný kuře, který prostě chcete strčit zrovna do trouby. KFC. Výborně, začíná bouřka, začíná déšť, který snižuje FPSka. Moc jsem rád, děkuju hro. A dole se tvoří mlha všude. Dobrý, snad to zvládneme, tady před náma je nějaký úplně divný mrak černý. Vypadá to, jak kdyby se tady mělo vytvořit tornádu. Což samozřejmě doufám, že se nestane, protože Mini nechce dostat rekt. Mini toho rektu už dostal za poslední dny, až moc, takže já budu pro jednou prostě pozitivní, bude všechno v pořádku, všechno se zvládne a bude to dobrý. Tak tohle z toho, ať je to jakýkoliv boss, tak tohle z toho, tohle pilíře bude náš první boss, který ho chci vyvolat. Myslím si, že by to měl být i ten nejjednodušší, doufám, možná se pletu. Ale vypadá to jako docela snadná lokace, který se dá dostat, takže budu doufat, že je to ten nejjednodušší. Fakt v to budu doufat. Tak, díky Harry za odvoz, jsi borec. A já si teďka mrknu semka. Tady je ten terminál, který vypadá jak z Terminátora. To je prostě hustý, tak jo. Takže, co potřebujeme na vyvolání Broodmother? Broodmatky. What? Au, tak to jsem toho vzal hodně málo. Oh shit, já jsem myslel, že na to potřebuji jenom vždycky dva kusy a očividně toho potřebuji rozvíjet. Naštěstí já toho mám jako hodně v základě, ale podcenil jsem to, protože jsem myslel, že toho nebudu potřebovat tolik a já toho budu potřebovat o dost víc. Takže jsem vzal jenom tady to po dvou. No nic, tak jsem ponaučený, příště jsem vezmu zbytek. Takže já si vezmu tady to, aspoň zjistím, jestli to funguje tak, jak si myslím, že to funguje. Ano, dobrý. Takže potřebujeme další dva drápy od Argentavise, další dva pařáty z T-Rexe, 6 zubů z Megalodona, což taky by nemělo být nějaký jako problematický, ale jestli vidíte, tak pod těma částma z dinosaurů jsou artefakty. No a ty artefakty, to už je trošku těžší záležitost, aspoň k mému vědění. Podle mě musíme do jeskyní různých a v těch jeskyních prostě dá se říct, no, projít je a na konci by měl čekat nějaký artefakt, ale nejsem si jistý, jestli v jeskyni čeká taky nějaký miniboss, něco takového. Nejsem si vůbec jistý. Každopádně určitě něco takového tam bude. Nemyslím si, že to bude nějaký jednoduchý. Takže nás čekají určitě ještě moc hezký problémy. No co ono, co se dá dělat upřímně. Nemyslím si, že s tím uděláme něco extra. Takže já si vezmu Harryho. Doletím zase do naší základny a pak se podíváme, co dál. No, chtěl jsem zalítnout přímo domů a mít zlatý pokoj, ale potom jsem si všimnul, že tamhle vzadu, tady kde se pere ten trik, je už můj mnou dlouho chtěný krokodýl. Takže, co byste řekli, kdybychom si ho zkusili ochočit? Doufám, že ho nezabiju, to je, wow, to se nedělá, Raptorku, to se nedělá. Raptor to chce schytat, koukám,
Tak pojď, tak pojď. Ale chceš vidět, jak to vypadá, když Argentavis hází raptorem? Takhle to vypadá, ty sračko jedna. Takhle to vypadá! OK, každopádně krokodýl furt žije, že? Ano, žije. Takže já zkusím přistát někde tady. Slíst z mého Argentavise, změnit si šípy, což znamená, vezmu si uspávací, díky moc. No a je čas trošičku vyzkoušet můj čerstvě nabarvený luk, až se tam přestane prát to hovado. Možná ho uspím teď, aby dostal přes držku. Chce se ti spinkat, hošku, určitě jo, pojď usni, kamaráde. Pojď, usni. Můžu na ten kamer vběhnout, když se něco posere. Nemůžu, výborně. Takže já se tam radši sem. Tak, to bude o dost lepší. Usni, ježišmarja. Ty taky, pane bože. Tak, chrápeš, výborně, takhle bych si to představoval. Skrožený maso ti nedám. Ne, to jsem nechtěl vyhodit, ano, děkuju. A dáme ti sem 50 tohodle. I když to budeš spinkat určitě jak řepa, takže se nemám čeho bát. Argentavis by už sebe měl mít hodně masa, což je taky skvělé. Dobře, já si vezmu trochu narkotik, protože tohle je na tebe zbytečně moc. Tak, 13 tobě nechám. A asi bych mohl jít, teoreticky sehnat nějaký prime meat. Jestli tady bude nějaký. A tamhle, bram to, výborně. Takže, počkej na mě, krokodýle. A já jdu zabít jedno velký masíčko pro tebe. Nevím, jak si s tím Argentavis poradí, jak rychle, ale mělo by to být docela dobrý, protože tenhle Argentavis je už docela dost velký level a myslím si, že je na něj spoleh v boji, takže uvidíme. Navíc, nehledě na to, že on by se nás neměl být schopný ani dotknout, protože, no, když mu budeme útočit takhle na krk, tak jeho ocas se nedosáhne. Takže, tohle je jeho slabina, víceméně. Budeme si hlídat život, kdyby náhodou, a budeme mu dávat přes držku. Tak pojď. Pojď, Bronto. Pojď. Pojď. Nemáš na to, viď? Jo, vážně si moc neškrtne, bohužel. Bohužel pro něj teda, díky bohu pro nás. Bohužel pro něj. Já už zkouším utíct, Už mám málo života, už se bojím. No pojď. Není úniku, kamaráde, není úniku. Tenhle Argentavis by si schopný zabít i Tyrannosaura Rexe level 20, 30 a tak dále, takže... A seš dole, dej mi to prime meat, dej mi prime meat. Tak, dvakrát, třikrát, a jsem spokojený, výborně, takže máme třikrát prime meat. A to znamená, že krokodýl bude mít skvělou pochoutku. Hned jak se k němu dostaneme, tamhle, výborně. Takže šup, přistaneme hned vedle něj. Tak, čupte na ten čumák, pojmenujeme ho Rypak, nebo tak nějak, ne? Samozřejmě návrhy zase na jeho jméno můžete posílat pod video, samozřejmě budu moc rád a potom ho pojmenuju nějak podle vás, takže jak seš na tom s hladem, budeš muset vyhladovět a jo, Dobrá lidi, uděláme to takhle. Já tohle chlapíka nechám trošičku vyhladovět a potom do něj nacpu ten prime meat, i když počkejte, já se kouknu za dlouho, se zkazím ten prime meat, co má u sebe Harry, on ho má u sebe, takže by to nemělo být rychlý kažení, 8 minut, dobře, takže já ho můžu nechat hladovět jenom tak zhruba 6 minut, 7 minut, takže se vám ozvu za tu chviličku, aspoň trošičku vyhladový, doufejme, no a potom si ho ochočíme, doufejme, hodně rychle, takže hned to budu. Tak pár minut uběhlo a jsem zase tady. Každopádně tenhle ten borec nevyhladověl tak moc, jak jsem doufal, že vyhladoví. Takže vezmu tohle to prime meat. Mimochodem objevil se tady další sárko a dropnul mi zase dva kousky prime meatu, takže jo, máme nějaký prime meat navíc. Každopádně nemění to naší situaci, takže já to do něj navalím teďka a hold si vytrpím ten zbytek. Wow, dva kusy sežralo, tři kusy sežralo, jako nic. To je docela dobré znamení, si myslím. OK, kolik ti to přidalo? Tři prime meaty ti přidali zhruba polovinu, ale znamená to zároveň, že potřebuješ ještě asi tak 10-20 minut na ochočení. No, to mám teda radost z tebe. To mám teda šílenou radost z tebe. O můj bože. Dobrý. Já do něj nadspu teda tenhle ten rav meat, ten se jen tak neskazí. No a
Chviličku teda ještě počkáme, já se to budu snažit vyčapat tak, abyste tady všichni byli u toho, až se ochočí a bude náš. Každopádně jak vidíte, trvá to a tamhle ta želva, what the fuck. Kamaráde, víš, že jsi zaseklej. Kam se snažíš utíct? Co se jako narodil v tom stromu, že jsi tady takhle připíchlej, jo? Tak teďka mám na výběr. Buď ti pomůžu a osvobodím tě. Nebo tě zabiju a osvobodím tě. Dobře, nebudu pro jednou zmetek. Tak, jsi volná. Tamhle je Karno, výborně. Shit. To by mi mohlo potenciálně pokazit celé ochočení. To by mi mohlo potenciálně fakt zkazit úplně všechno. A samozřejmě běhá tímhle směrem. Jak jinak? Táhni do hajzlu. Neměl bys toho Argenta se tak podceňovat, kámo. Fakt neměl. Oh damn, kdo pak tu dostal přes držku a má hlavu v líně? Kdo pak? Oh, Karno, výborně. Tak, Karno je mrtev. A já hold teda jdu hrát hru na čekání, takže zase za chvilku to budu. Tak a jsme zpátky v naší zoo. Každopádně, už mu chybí jenom vážně malinký kousíček. Jestli se kouknete tady na jídlo, tak má 1460 skoro, má tady dost masa a no, řekl bych, že tenhle jeden kousanec se teďka si dá do držky prakticky, takže už bude dostatečný a že už bude náš, takže jo. Ochočil jsem ho relativně pomalu, ale netrvalo to ani omylem tak dlouho, jako když jsem ochočoval mamuta. U mamuta jsem prostě, to jsem měl pocit, že no moje zestárnu o 20 let. Tady Sarko šel strašně jako snadno oproti mamutovi, takže já jsem spokojený a doufám, že teďka už jenom sežere ten poslední kousíček. Kouknem se mu, kolik mu ještě chybí, už jenom fakt pár bodů, mám za to, že v 50 snad sežere jedno maso, aspoň v to doufám. Co? Sežereš ho v 50? Nebo ve 40? Asi ve 40, co? A ne, v 50, výborně, takže jo, ochočili jsme právě Sarka. Což je samozřejmě podle tohohle z toho dosvěru určitě skvělej vodní mount. Můžeme se s ním prát, ale Megalodon je určitě lepší, protože může do větší hloubky, je rychlejší v té vodě a tak dále. Každopádně je to dobrý lovec a jo, prej se s ním dobře utíká ve vodě. Což se samozřejmě bude hodit strašně moc na taktiku, kterou chystám, až najdu Alpha T-Rexe. Tak tady Sarko se strašně bude hodit, protože toho Alpha T-Rexe chci vlastně vylákat do vody a potom ho jako začít topit, potom se vrátit na pláž a tam odsaď ho dodělat. To je aspoň můj plán, takhle to bude znít, ale nevím, jak to bude vypadat v praxi, snad podobně. Každopádně jméno pro tohle chlapíka nechám samozřejmě na vás, úplně totálně, je to na vás. Vymyslete mu nějaký hezký jméno, já mu nemám, aby tady za mnou šel, to už teda je, no výborně a my můžeme zpátky domů, řekl bych, ne? Dej za mnou, wow, docela šíleně rychlej borec, koukejte na něj. Look at my horse is so... Děláš si srandou, proč se seknul? Jak já nemám rád tady to, oni se prostě sekají o ty nejhloupější věci. Koukejte, o co se sek, ty kriple. No, pojď už, prosím, tak, hodnej. Tak, ty přijde, kdybych venčil psa, wow, ale v té vodě, cože? Tak to je malej Sonic v té vodě, on je jenom rychlejší než já na Argenta, vysovi. Cože to? Koukejte na něj. To jsem ani nevěděl, že oni jsou až takhle rychlí. Tak toho vezmu vodou. Oh, ale tady to fakt nějak začíná trochu frame dropovat, až se mi to nelíbí. Teď jsem se málem kvůli tomu utopil. What the fuck? Díky moc, Zoro, díky moc. Tak. Hej, ale hro, neštvi mě, ty frame dropy si dělají někomu jinému. Co to tamhle dohajzluje v té vodě? To jsou brontosauři? A to je další Sarko, nebo co to je? Ne, to je Parasaurus, výborně. OK. Je mi to jasný, vím, co jste tady udělali, tak co, jdeš za mnou, brácho? Jde za mnou, výborně. Tak jo, já ho dotáhnu jenom semka. Šup. A už tady jsme, už jsme doma, tak já otevřu dveře, vlítneme dovnitř, tak parádička, hop, tak a jsme doma,
Teďka ho ještě nějak dostal přes tu bránu. Pojď sem, hošku. Hošku, puťa. Pojď sem. Tak, hodnej kluk. Hoď dovnitř. Trochu rychlejš, no tak, ve vodě jsi takový mega rychlej. Ještě kousek. Tak, výborně. Tak. Paráda, s tebou bude určitě ještě hodně srandy, každopádně já zavřu tyhle ty dveře a v příští části mu můžeme udělat třeba sedlo a zkusit na něm trochu jezdit. Každopádně já doufám, že se vám tahle ta část Ark Survival Evolved líbila. Pokud ano a chcete víc, prosím zanechte like na videu nebo napište komentář. Nezapomeňte pro něj vymyslet to jméno. Moc to pro mě znamená ta vaše podpora. Vážně, já vím, že to říkám v každém videu, ale to protože je to pravda a vážně si to moc vážím. Takže děkuju a my se uvidíme u dalšího videa. Takže zatím, čusté, mezi.